Ahoj, já jsem Honza Novotný, CG Forest. Dneska natáčíme Social Bakers a jako hosta se nám podařilo získat Honzu Zeleného, autora Mašiny. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Datibery a s Honzou si budeme povídat o tom, jak vznikly mašinky a jaký má plán. Máme zásadního hosta Honzu Zeleného. Ahoj. A tohle pána jsme lovili asi 3/4 roku. Poprvé jsme se psali někdy možná na podzim loni nebo na sklonku roku, ale to se ještě dělal v 2K Studios, takže ještě na plný Bohemia Interactive. Uh-huh. Takže na plný úvazek ještě jinde a času bylo málo. A teprve teď se nám podařilo skutečně udělat tenhle rozhovor. Honzo, možná, nebo ještě pokud by náhodou diváci neznali, tak Honza Zelený je autor hry Mašinky, což svýho času v době vydání bety bylo ve všech novinách, v podstatě, abych řekl, že Čech to nemohl minout. Já jsem to zaznamenal. A dneska bychom ho chtěli trošku vyspovídat, jak ta hra vznikala. Já bych rozhodně se ho chtěl zeptat, jak je vůbec možný, že člověk s plným pracovním poměrem někde jinde je schopný po večerech udělat takovýhle poklad. To je neuvěřitelné. Tak možná na začátek tak trošku rozjezdově, Honzo, jak ses dostal k programování her? Jakou vlastně máš historii za sebou? To už je hodně let. Já jsem se dostal k programování, když mi bylo zhruba kolem 12 let. A velký vliv, v podstatě majoritní zásluhu na to má můj taťka, který pracoval jako programátor. A dostal mě k programování, ukázal mě celý ty netušený obzory a mě to uchvátilo a v podstatě v té době, kdy jsem si nemohl nějakou hru obstarat, tak jsem občas se ji pokoušel naprogramovat, samozřejmě neúspěšně, ale v té době, ale byl ten základní popud, tam byl ve 12 letech zhruba. To je pěkný, a na čem jsi začínal? Už na PCčku? Na PCčku? V té době už byly 286 naštěstí, ale programovací jazyk byl FANT. To asi nikdo z vás nezná. Samozřejmě PC FANT znají všichni, ne? Jo, no, jasně. Se používal víc na účetnictví. A v tom jsi dělal hry, jo? V tom jsem zkoušel dělat hry, zjistil jsem, že to má obrovské limity a že na tom hry nejdou. Můj první pokus byl RPGčko a skončil ještě před dokončením inventáře, což byla moje první věc, nevím proč. Nešlo na tom dělat hry. No, já jsem naivně zkoušel ve Visual Basicu, ale tam jsem zjistil, že skutečně se nebude dát na programovat scéna tím, že budu kreslit robotka line from a line to. Takže to neškáluje. To je vždycky hrozně povalý. Já jsem zkoušel jako to byl QBasic ještě dosovskej a tam se mi hrozně líbilo, tam byla Gorilla Bass, se to jmenuje jako Bass jako Basic. Uh-huh. A ta byla fakt hra, která něco dělala, já jsem to hrozně zkoumal, to se mi líbilo jako. A pak jsem zkoušel nějaký jako se grafikou, ale bylo to vždycky hrozně pomalý, takže to jako vykreslila ty čáry. Já jsem ve Visual Basicu zrovna začal s 3D zobrazením přes DirectX 7 v té době a to už se dalo použít. V podstatě to byl můj první jako takový vyšší programovací jazyk. Tak to Directy za mě nebyly teda, když jsem začínal. Přesně tak, my jsme ho trošku starší asi. Byl fakt jako, to byli rádi, že už nemáme dosovský režim. Už jako, ten grafický to uměl pustit. Jako. Neměl jsem zvukovku, ale pak jsem si udělal ten na paralelní port. Normálně s těma podporama. Uh-huh. Jak se to jmenovalo, tyjo? A to právě dělalo pak skvělý zvuk, jako, nebo skvělý zvuk proti tomu PC speakeru. To pak mělo úžasný zvuk a dalo se to jako poslouchat. A pak ještě pro grafickou kartu. To, to už je tak pravěk. Jako. No a ty jsi teda potom nastoupil už na nějakou IT školu a vlastně hned věděl, že programování her bude tvoje jako budoucí kariéra, nebo? Já jsem v podstatě spoustu let se jenom pokoušel se v tom naučit a nějakým způsobem si s tím hrál. Až pak v 18 letech jsem vytvořil první engine, na něm první hru a v té době jsem si říkal, tak jestli to na sebe vydělá, tak se tím půjdu zabývat a jestli prostě se to ukáže být jenom jako moje pokusy, tak se na to vykašlu, půjdu studovat něco jiného. Tenkrát bylo ve hře možná víc možností, ale finančně se to určitě nevyplatilo, ale mě to stejně nakoplo a šel jsem studovat pak na Fakultu informačních technologií na VUTčko v Brně. Mm-hmm. Takže pak už jsem v podstatě, a paradoxně i jedna z motivací studovat to IT byla od Illusion Softworks Mafia 1, která se mi hrozně líbila. Říkal jsem si, že by bylo super
když tady něco takového vzniká, tak prostě jít na školu, která by mě umožnila se třeba časem připojit. Takže to byl takový můj sen v té době. A hned po škole se ti to podařilo teda? Dostal ses? Hned po škole se mi to podařilo, ale obrovskou haluzí teda. Někde? Trvalo to několik měsíců, protože v té době se v 2Kček, už v té době 2Kček, ne Illusion Softworks, tak se nějakým způsobem propouštělo a já jsem jako zavětřil, že tam mají teda volný židle. A v podstatě několik měsíců jsem se jim nucoval vysloveně, až teda došlo k nějakým pohovoru a vlivem dalších náhod mě teda vzali. A takže, co jsi tam dělal? No. Já jsem tam nastupoval už na Mafii 2, ale nastupoval jsem v době, kdy už měla být dokončovaná. Jelikož se to ještě táhlo třeba rok, tak jsem tam měl práce spousta a nabírali mě na pozici debug programátor, kterou mě rovnou jako rozmluvali skoro na tom pohovoru, že opravdu si vím, do čeho jdu, že je to úplně to nejhorší, že tam budu řešit bugy, crashe, problémy, budu se hrabat reportama, prostě budu chodit za těma programátorama, ukecávat je, aby si to opravili. Jo, že to je fakt chyba, která někoho trápí. Že jako po celý rok jsem opravoval cizí chyby a až vlastně po roce jsem vytvořil svoji první chybu. Takže to bylo... tak to je skoro vždycky, když člověk nastoupí do nové firmy, tak jenom opravuje cizí kód. Jako... No, tak takhle jsem to měl. A já bych se tomu vyhnul, tak já právě vždycky si musím firmu založit, aby ten kód vygeneroval. A pak celou dobu, co ta firma existuje, tak to opravuju po mně, protože já to vždycky vychlelím hrozně moc. Jo, jo. A ještě dneska po 10 letech si říká, no to je taková feršovina v Carryu, ten se to říká. No. Jo, jo, myslíš třeba ten vypršelý certifikát po 10 letech? Jo, no, to se stalo. No já jsem kdysi dělal, to byla teďko příhoda z minulého čtvrtku, ve Flexibí jsem dělal kdysi normálně jako licenční systém a říkal jsem si, tak uděláme elektronicky podepsaný XML, že to nikdo nehackne, a tak když jsem to generoval, tak jsem si říkal, tak 10 let, to je taková doba, to je věčně, no, takže jsem tam nastavil platnost toho certifikátu 10 let. No a letos Flexibí oslavilo 10 let, no. Tak ty licence přestali fungovat. A jako, já musím říct, že chudáci ty Flexibí, jako ty na tom dělali fakt 2 dny non-stop, jako, protože to museli opravit všem zákazníkům, teďko to nefungovalo nikomu v podstatě, takže fakt na tom jako dřeli a já si říkám, a kdybych tam tehdy dal místo 10 let 100 let. Jako. To ty hry jsou takový milosrdnější, no, kdo se teď už asi moc lidí Mafii 1 nehraje, aby tam uběhlo. No, že právě teď je problém, že mají lidi, kteří koupili Flexibí v roce 2011 a ještě ho používají a tam samozřejmě se musí dát nová verze. Aby to šlo, jako. No a teda zpátky Honzovi. No, tak ty přerušíme. Ty jsi začal se zaměňováním mě, jako. No, jste v tom sami. No a ta tvoje kariéra pokračovala teda zhruba jak? Kdy jsi začal vůbec jako vyvíjet takhle po večerech má mašinky? To začalo strašně asi záhy na to, protože to prostředí herního vývoje je hrozně, a nejenom herního vývoje, ale tohle je to, co jsem zažil já, tak je hrozně kreativní. Ty lidi tam mají spoustu nápadů, udělají třeba na velkým projektu, ale do toho si spřádají plány, prostě jak jednou udělají tu svoji vysněnou hru. A už jenom diskuze u kafe, prostě u kávovaru byla hrozně jako motivační, takže mě to hrozně nakopávalo a už v té době jsem začal po večerech, po víkendech si dělat vlastně svoji hru, která byla svým způsobem i takové moje pískoviště třeba z těch pracovních projektů, když jsem třeba v práci mě něco napadlo udělat, ale nebyl tam jakoby mandát to implementovat, vyzkoušet třeba, že je to slepá cesta, tak jsem to zkusil doma a vlastně až když se to ukázalo být životaschopný, tak jsem to třeba implementoval v práci. Takže dlouhou dobu ten engine byl jenom pískoviště, co nejuniverzálnější, ale prostě bez cíle. A ještě mě řekni, jak to zhruba vypadalo, ten tvůj pracovní týden, třeba já nevím, tři roky zpátky. Ty se jako, je vůbec jakoby v herním průmyslu možný dělat jako 40-hodinový pracovní týden, nebo prostě tam trávíš 60 hodin v práci a dalších 15 jsi přihodil doma a hraním si s mašinkama? No v práci to těch 40 hodin bývalo málo kdy, v začátku určitě, protože když se dokončovala Mafie 2 a pak vlastně se dělalo na Mafii 3, tak tam jako těch přesčasů byla spousta, ale i přesto a asi díky přítelkyni jsem byl schopný doma najít čas a energii prostě pracovat třeba do jedné v noci a druhý den jít do práce a vlastně ty večery a víkendy trávit na svým projektu. No. A to máš pořád stejnou přítelkyni? Teď už manželku. Se svatou zářit. Chci říct, že máš svatou manželku, ale teď mi napadá, že bych to sami musel jít svej. Mám svatou manželku, možná máme svatý manželky. Jo, jako já jsem za to hrozně vděčný, protože právě sami víte, ta podpora doma je hrozně důležitá pro cokoliv. Jako, za každým úspěšným chlapem hledejte jako schopnou podporující ženu. To mi přijde.
Tak to je hezký takovýhle tribut, že jo. Ale to měla být tečka, ale jsme v půlce, tak. Vlastně ty na tom pořád pracuješ sám, ale už ten tým se asi trošku rozšířil, ne? Nebo... Už na tom nepracuju sám. V podstatě tím, že... No to bylo možná ještě před vydáním, když už jsem o tom začal mluvit, spousta lidí se ke mně začala jako přidávat nebo mě kontaktovala, nabízela třeba co umí a nabízela mě pomoc. A v té době už jsem třeba poznal pár lidí, se kterými spolupracuju dodnes a v podstatě ta spolupráce dneska je do jisté míry s některými formou jakoby outsourcingu, s některými je to opravdu půlka dne jako propovídaná, prořešená někde na Discordu jako nad konkrétníma třeba designovými rozhodnutíma. A s některýma ta spolupráce je formou jednou za pár měsíců se skontaktujeme a vyměníme si jako informace, co dál a hotovou práci. Takže je to takový hodně individuální. Protože já jediný na tom dělám full time, ale neznamená to, že bych byl jediný, kdo na tom dělá s takovým nasazením. Myslím si, že tam minimálně jeden, dva lidi ještě další, který to nasazení jako mají velice podobný. No. A ty spolupracovníci, to je spíš jakoby ty vedlejší věci, jako třeba grafika, a zvuk a tak dále, nebo i programovací práce? Programátor jsem tam jediný. Na druhou stranu člověk, který mě nejvíc pomáhá třeba s designem, a je autor veškerých těch questů, skriptů, až na možná nějakých mých pár zbastlených začátků. A tak ten třeba píše skripty, takže to je hodně podobně. My spolupracujeme i na tom, co třeba mám v kódu změnit, abych mu do těch skriptů třeba pomohl. Takže to je hodně blízko, ale programátor jsem tam jenom já. Jo. Já jsem ještě někde zaznamenal, že třeba i ty modely mašinek, že jsi taky převzal, nebo to je ty první mašinky byly tvoje dílo, jako včetně těch 3D modelů a textů? Ne, právě máš pravdu, já jsem od mého výborného kamaráda, který tady zakládal kdysi jedno herní studio a vytvářeli vlakové strategie a v té době, kdy už dělali na nějakým pokračování, už se v podstatě tvořili modely, tak nejsem si jistý, úplně nebudu spekulovat, jestli zatím byla finanční stránka, ale v podstatě to studio pozastavilo svou činnost a ti lidé šli pracovat třeba do tukejček, majorita z nich. No jenže ty modely se nikdy nevyužily. Já jsem o tom věděl jsem, že to jsou mašinky, že to jsou krásné vagonky, navíc udělaný jedníma z nejschopnějších prostě tady českých grafiků. To jsou matadoři, který dneska už kolikrát mají vlastní studio nebo úplně jako jsou daleko. A tak jsem chtěl ty modely koupit. A probíhal tam rozhovor asi půl roku s tím, že on to rezolutně odmítl. A až vlastně po půl roce jsme došli k tomu, že tam došlo k nějakému nedorozumění, že on mě nechtěl prodat, on mě chtěl dát. A já jsem říkal, jako to nejde. A teď jsme se dál jako hádali ještě nějakou dobu, že jako absolutně jako nemůžu tohle to přijmout. No a nakonec v podstatě to takhle dopadlo. Já jsem se mu snažil za to něco vnutit, ale to je korunu, prostě... symbolicky. To je fakt jako, mě to mrzí, protože jako bych mu hrozně rád jako za to řekl víc než díky, ale... Tak mu dali prostě... licenci mašinek. Ne, to jste to... si kvit. Takže ty modely vlastně jsem potom nějakým způsobem dokončoval, upravoval, dodělával další a v podstatě díky těmhle modelům a díky takové výborné práci, kterou jsem dostal do začátku, tak ty mašinky mají takovouhle stylizaci. Já jsem se ji snažil jenom jako udržet, už byla tímhle tím nastavená. A kde se to začalo jakoby z nějakého hobby projektu lámat k tomu, že se to už fakt jako se blížilo, že z toho něco bude? Jako? To je taky těžký říct. Možná v době, kdy jsem už tu hru chystal na oznám... No, já jsem to pořád bral tak nějak s rezervou, že jako jednou bych to chtěl dokončit, ale možná úplně v prvních letech jsem si to představoval jako nějakou freewareovku, kterou někam vyvěsím a lidi budou rádi hrát, ale postupně si brala víc a víc času, až jsem došel k rozhodnutí, že to prostě musím udělat co nejvíc profi a že už to prostě by mělo být něco, co mě třeba živilo, čemu bych se pak mohl věnovat naplno. Takže, ale těžko datovat. To ne, tak bych pošla, kde se ti to, jakoby, co tě přesvědčilo, že z toho uděláš? Tam asi nebyl moment, kdyby se to zlomilo, jako to tak nějak vykrystalizovalo. Kolik let to vyvíjel, než jsi to jako oznámil, když to řeknu, že to budeš vydávat? No to bylo třeba 7 let, jako to bylo fakt dlouho. Víš, co se mě na tomhle líbí, jak to porušuje takový to základní pravidlo, který říká, jako když chceš něco dělat, tak tomu se musíš věnovat naplno a dát tomu jako úplně všechno, aby to fungovalo. A tohle je přesně takový to, jako že to máš hobby projekt, který děláš po večerech a většina takovýhlech nevíde, ale no, zrovna tenhle ten prostě vyšel, ale teda 7 let je jako obrovská to doba, jo. Jako to sílu tvojí. Na druhou stranu jako chápu to, že jsi si v tom zkoušel technologie jako do práce a ono to někdy je dobrý jako
věku mentální cvičení, no. Ale fakt proto jsem se ptal, jako kdy to přešlo z toho mentálního cvičení, že si zkouším, jak se to jako udělá do toho, ale já to fakt vydám. Jako. Tak hele, můžeme udělat nějaký jako rychlej takový status, jak to vlastně, jak se na tom teď, kolik máš prodaných, nebo kolik hráčů to hraje? Teď je prodaných kolem 40 000 kusů, už jsme přesáhli tuhle hranici, s tím, že v každou chvíli, nebo každý den to v jednu chvíli hraje více jak 100 lidí za ráz. Jakože tam jsou nějaký pohyby. A samozřejmě blízko jakýhokoliv updateu ty čísla jsou jiný, třeba těch aktivních hráčů, ale jsme zhruba na tomhle čísle teď. Prodáváš výhradně přes Steam, nebo máš ještě nějaký jiný? Není to výhradně přes Steam, je to přes Humble ještě. Mm-hmm. A pak je to vlastně přes řetězce tady kamenných obchodů v České republice. Jeden distributor je v Velké Británii a máme ještě jednoho celosvětového menšího distributora, který to řeší po vlastní ose. Takže, ale majorita je určitě Steam, tam je toho nejvíc. A jaký jako marketingový kanály ti fungovaly nejlíp, když takhle člověk jako dělá hru? Tak já to vím jako na sobě jako programátor, já neumím dělat marketingové věci, ale zas když jako tomu neděláš nějaký promo, tak se o tom lidi nedozvědějí a nerozšíří se to, je to takový jako uzavřený kruh. Jak jsi k tomuhle přistupoval a co ti zafungovalo? Mně v podstatě nejvíc asi zafungovaly influencři, ale možná ještě víc, jo, ještě víc to bude doporučení Steamu, protože Steam má výborný mechanismy k tomu, aby lidé, kteří třeba hrají podobnou hru, tak jim tahle nějakým způsobem byla vnucovaná, dokud si ji nekoupí. A zároveň Steam nás v jednu chvíli featuroval v době, kdy hra vyšla, tak ty prodeje byly obrovský, asi i díky spoustě lidem, kteří o tom věděli a čekali třeba, až se hra začne prodávat. Steam si toho všimnul a byli jsme možná měsíc jako featurovaní Steamem. A s tím, že snad dokonce jeden den v Evropě jsme byli prodávanější než PUBG, což mi přijde jako úplně osobní jako achievement, ne. Jako životní. To nejlepší už jsi měl za sebou. Jo, teď už mám splněno. Já si nemyslím, když se člověk koukne na Factorio, tak to prostě jako pořád krásně jede. Jo, to obdivu, potenciál dále. Zaznamenal si třeba jako zhruba v době, kdy vyšla beta mašinek, tak nějak vycházel i Railway Empire. Americký a ten vypadá taky jako moc pěkně. Uh-huh. Viděl jsi na tom nějak, jako že by to nějak souviselo, nebo díval ses na? Já jsem tohle řešil, vlastně ještě před vydáním jsem nějakým způsobem byl v kontaktu se studiem Urban Games, který jsou ze Švýcarska a jsou to tvůrci Train Feveru a Transport Feveru. Uh-huh. A jelikož naše žánry byly poměrně dost blízký, došlo tam k nějaký diskuzi i s nějakým třeba nabídkám jako pomoci a podobně. A v podstatě od nich jsem získal výborný kontakt a jejich názory na to, co třeba to udělá, když podobná hra vyjde. No a došli jsme k tomu, že vlastně my si navzájem nekonkurujeme, my si navzájem spíš přihráváme ty hráče, protože málo kdo je spokojený s jednou hrou, zkusí tu druhou, každý musí jít něco jiného. No a v době, kdy vyšlo Railway Empire, což bylo tuším začátkem února, mašinky vyšly v říjnu předchozího roku, tak jsem v podstatě chtěl ty mašinky vydat dřív, protože před Vánocema už není možné vydávat indie hru, po Vánocích už by bylo dost blízko právě k Railway Empire. Tak, tam je nějaký jako pravidlo na Steamu, že není možný před Vánocema? Není to marketingově rozumný. A to zase je věc, kterou já neznám, já marketing taky vůbec neovládám, ale tohle třeba bylo pravidlo, které zaznívalo hodně často, i třeba tady od české herní komunity nebo herní vývojářské komunity. No a v podstatě, když vyšlo Railway Empire, tak mě to pomohlo s prodeji a řekl bych, že to pomohlo i právě Transport Feveru. Transport Fever je pokračování Train Feveru, takže jim to pomohlo s prodeji. Takže jako mi se spíš pomáhá, že mě přijde mimo děk, než bychom si konkurovali. Mm-hmm. A teď možná trošku tvoje plány do budoucna. Ty jsi někde zmiňoval, že bys chtěl, aby to mělo 7 epoch. A mě by zajímalo, jestli třeba plánuješ vůbec někdy, že by tam byl počítačový protivník, nebo to má být vždycky jako simulace, kterou člověk hraje jako proti tomu prostředí? Tenhle dotaz už jsem párkrát dostal a já bohužel na to zatím mám ten názor, že mě samotného třeba umělá inteligence v Transport Tycoonu, ze kterého mašinky hodně vycházejí, tak mě samotného nebavilo, protože často stavila pro mě estetické tratě a jsem zase rád tam měl jako sofistikované věci. A já jsem většinou skončil tím, že jsem je nakonec koupil a ty tratě zbořil.
tak jsem si říkal, jestli má cenu jako tohle dělat, přece jenom já jsem jediný programátor, umělá inteligence tam je, pro třeba navigaci vlaků, jedna z těch složitějších věcí, ale vyslovení umělé inteligenci oponenta udělat není jednoduchý, udělat i dobře skoro nemožný. A jestli se do toho pouštět pro feature, která mě třeba osobně nebavila, tak jsem radši se rozhodl jít cestou multiplayeru do budoucna a umožnit lidem si prostě nadávat navzájem, když to tam postavím blbě, než jako to muset koupit a zbořit. Rozumím. A to byl druhý dotaz. Jak se zamýšlíš nad tím multiplayerem? Jak by měl fungovat? Protože tím, že to je simulace, tak prostě já jsem to hrál třeba týden, než jsem se dostal do třetí epochy. A když jich tam má být 7, tak to prostě člověk jako může hrát docela dlouho. A ten multiplayer, já nevím, bude tam jako safe a ty lidi budou pokračovat dál? A nebo to bude nějak koncipovaný, že to bude mít dohratelný konec třeba do x hodin? Chtěl bych tam mít safe a možnost pokračovat dál. V podstatě v tomhle tom mě nevadí ta dílka. V tomhle tom mě nevadí ta dílka, protože já jsem se hodně nahrál třeba v dětství Dračí doupěte. A vlastně ta kontinuálnost těch dobrodružství, to, že si přenášíš jednu věc do dalšího, pro mě byla vždycky hrozně lákavá. Já mám rád hry, který za hodinu skončíš a musíš začít od začátku. Líbí se mi, že si tam něco vybuduješ a pak to prostě funguje dlouho. No a ten multiplayer by měl být nejenom konkurenční, že by jste tam s kamarády si navzájem přebírali ty suroviny nebo si konkurovali vysloveně třeba v tom, do které zastávky ten produkt a nakonec poteče. Ale měl by být i kooperativní v tom, že já můžu třeba obsluhovat první část nějakého řetězce průmyslového a vlastně ty produkty už pak odváží třeba někdo jiný. Nebo i v podstatě jeden z návrhů už od komunity, ze kterých hodně jako čerpám inspiraci, tak byl ten, že by tam mohlo být, a to teď opravdu neslibuju, protože jenom se mně líbil ten nápad, že by tam mohla být možnost pronájmu tratě třeba. Že byste i sdíleli část toho kolejiště, že by se třeba jeden specializoval na osobní, druhý třeba na nákladní dopravu, ale měli třeba stejnou páteřní linku nebo podobně. Tak to mě dává docela smysl, že někdy jako některý důl je strategicky umístěný a nejde vůbec stavět ze všech stran prostě téma koleje má, takže tam jako, to dávalo docela velký smysl. Tohle jsou plány, no. doufám, že ještě si jako zmínil komunitu, jak s ním pracuješ, co pro to děláš? Komunita, za prvý komunita je úplně úžasná kolem mašinek, já si myslím, že asi díky žánru, který není střílečka, neláká tolik generaci třeba kolem 15 let. Si myslím, že tady to hrajou často jako dospělejší chlapi, kolikrát třeba se synem na koleni. A řekl bych, že tato komunita je daleko vřelejší, tolerantnější a vlastně sdílnější ohledně těch nápadů. Spousta lidí třeba pracuje na železnici, takže od nich jsem se naučil spoustu věcí. Neříkám semafor, ale návěstidlo, neříkám zatáčka, ale oblouk. A spousta těch věcí, kterou mi poradili, jako je perfektní. Já se o tom spoustu věcí dozvím díky nim. Takže, no a pracuji s nima tím způsobem, že se snažím odpovídat prostě na všechny maily, které mi přijdou na diskuze, pokud tam nejsem já, tak třeba mě pomůže žena, nebo třeba mě pomůže kamarád, který je vlastně moje pravá ruka v tom vývoji, designer a ten skripter. A nebo tam jsou lidé, kteří už sami vlastně vykrystalizovali z tak skvělé komunity, že i sami třeba odpovídají na dotazy, sami třeba to řešejí, pomáhají, takže je to super. A technicky, to máš nějaký fórum PHPkový, kde jsou jako diskuze dlouhý vlákna, nebo jak to, aby to bylo jakoby uspravovatelný, že jo? Je to na Steamu přímo v diskuzích, protože to jo. Si myslím, že jako majoritní komunikační kanál k celosvětové komunitě. Pak máme Discord. Discord se dělí na anglické a české. Tam jsem zjistil, že ta česká komunita je dost velká, aby už si mohli prostě někde mluvit jako mezi sebou česky. Je to hrozně příjemný. I pro něj, i pro mě. A pak samozřejmě maily. Jako těch mailů přichází spousta. A včetně i třeba sociálních sítí na Facebooku a podobně chodí zprávy, chodí třeba lidé, komentují updaty, takže... Kolik času ti to tak denně bere, tohle jako zpráva komunity? Tam já to nedělám denně, já v podstatě to dělám nárazově, protože já jako většinou, když programuju, tak se potřebuju na něco soustředit další dobu, potřebuju dokončit nějakou část. A pak třeba, jako, když to dokončím, tak teprve jako jdu odpovídat třeba na diskuze. A nebo v podstatě i právě ten Pavel, který mě pomáhá, tak mě často i třeba vyzobe z těch diskuzí, jako, co se tam řeší a na co třeba je potřeba reagovat. Takže, tak.
Tak já možná už přece jenom se blížíme k té půl hodině, chtěli jsme to kolem půl hodiny mít, tak já ještě budu mít poslední dotaz, ale ještě pro diváky chystáme druhý díl, kde se trošku ponoříme do techničtějších věcí, takže tohle teda není poslední díl s Honzou. Na to se teda těším ještě snad víc než na tohle povídání. A možná taková ta závěrečná otázka, co bys poradil začínajícím programátorům, dejme tomu třeba svýmu 14-letýmu já, když by se chtěli stát jako herníma programátorama, co je vhodný jako dělat, nebo co bys sám sobě poradil, jako tomuhle se věnuj, tomuhle se naopak vyhni, protože to ti nic nepřinese, akorát ti to sežere čas. Tak řekne, vyhni se IT. To žádně co smysluplný. Já soudím podle sebe, protože teď řeknu spíš, jak jsem začínal já. V podstatě pro mě nejlepší cesta byla si získávat tutoriály třeba z internetu a ty si zkusit u sebe zkompilovat, spustit a upravovat. To je jaký obrovský zdroj byl třeba od Microsoftu DirectX, kde byly třeba jednotlivý 3D featurey. Tohle třeba bylo na 3D render, ale samozřejmě jsou stejně tak tutoriály na audio, na hudbu, na herní logiku. A ideálně prostě zapojit se do diskuze s někým a navzájem se motivovat, protože není nic jako horšího, než to dodělat, říct si fajn, funguje to, smazat to. Jako nejlepší je to někomu ukázat, ten řekne, a co kdyby to neumělo tohle, a co kdyby to umělo tohle, a sám třeba něco zase ukáže svýho. A to je prostý diskuze, ta motivace pro mě jako největší. Existují nějaké ještě jako český meetupy, kam by ten člověk jako mohl přijít a mohl se seznámit s lidmi, kteří to jako prakticky dělají? Určitě jsou, to je výborný dotaz, to jsem skoro zapomněl zmínit. A třeba soudím zase podle sebe, protože jsem dlouhodobě v Brně, tak tam funguje GDA, což je Game Developer Area, a ty pořádají různý, ať už konference, jako je GameXS, pořádají různý jenom neformální setkání, kde je třeba jedna krátká přednáška a pak se diskutuje u piva a dají se tam potkat opravdu jako matadoři herního vývoje a diskutovat s nima v naprosto neformálním prostředí, ukázat jim třeba svůj projekt na Noťasu. Mm-hmm. Takže to je super. Určitě toho mají spoustu, jako mají obrovský široký záběr. V Praze je něco podobného určitě taky. Já teď nemám tolik přehled tady třeba ze středních Čech, ale v posledních letech ta komunita obrovsky jako se zvětšuje a lidé si pomáhají a je to super. To je super. Prostě znamená to nebát se a přijít tak, se. S těmi lidmi se začít bavit. Přesně tak. Tak abychom uzavřeli ten první díl, tak ještě se tě zeptám, jestli bys nechtěl něco vzkázat našim čtenářům, jestli třeba... Čtenářům. Já jsem začínal jako bloger, tak tyjo, to se hezký, tam zakouslo a nechce tohle. Třeba s něčím, s čím by se dalo pomoct? Řešíš třeba nějaký překlady nebo něco podobného? Nebo máš už ten tým teď jakoby zajetý a tak nějak uzavřený? No pokud by se chtěli zapojit, určitě ať mě dají vědět. Pokud něco u mě jako bude to využitelný, rád jako se zbavím nějaký další práce. Ale jinak určitě bych jim zkázal být zvídavý, když hrajou hry. Třeba všímat si feature, které tam jsou. A být s nima nespokojený a prostě říct si prostě chci to zkusit sám udělat třeba líp a furt být hledat tu motivaci prostě si to zkoušet sám a jednou budou úspěšnější než já, jako spousta takových lidí je už dneska a bude jich ještě víc, takže. Tak jo, to je super příklad. Já si myslím, že něco podobného jsme slyšeli i od kluků z Factoria. No, že ty k tomu přistupovali dost podobně. Tak oni měli tu historii hodně podobnou, že vlastně taky měli nějakou hru, která se jim líbila, ale byla vlastně na prd, tak si udělali Factoria. A lidi jim říkali, že to nejde a oni to nakonec udělali. Já vždycky k tomu říkám, a teď vůbec ne ve spojitosti s Factoriem, protože to je obrovský obdivu, ale právě s tím, jak říkáš, že to nejde, mě se hrozně líbilo jedno přísloví. Že vždycky, když něco nejde udělat, tak se najde nějaký blbec, který to neví a udělá to. Jo, tak jo. Tak tímhle modrem bych uzavřel první díl. Tak jo, mějte se a těšte se na další díl. A hlavně nezapomeňte lajkovat a sdílet, protože to nám pomáhá. Čau. Tak ahoj. Díky za pozvání.